světla. A jak tak koukám tady přes pána, tak vidím... Já bych řekl, že tam vidím tu strojnici z těch tuplek. Ne, to není ona, dobrý, už jsem myslel. Rituálek. Takže na poprvé všechno v pořádku, odstartováno. Tam byl lehký pád, ale koukám dobrý, všechno v pohodě. Tady chybí strojnice, holky. Ta strojnice odběhla k Bčku, aha. Ale holky se tím poprvé rozdělají. Na stranici zkušeně zaskočila předaška. Ona ze stroje dlouho, ale na rozdělovači taky. Ale holky statečně dodělají 38 rovných výstřih, počkáme si na nástřih. Levej, 48, 18 pravý.